Berta von Suttner byla velká influencerka své doby, pacifistka a panevropanka. Přátelila se s Alfredem Nobelem a dopisovala si s Tomášem Garrigue Masarykem nebo Lvem Tolstým. Jako první žena získala Nobelovu cenu za mír. Přestože se narodila v Praze a část svého života v Čechách a na Moravě pobývala, málo kdo ji u nás zná. Její nejznámější kniha Složte zbraně byla v roce 2019 téměř po 130 letech od svého prvního vydání přeložena pedagogy a studenty translatologie Filozofické fakulty Univerzity Karlovy a je tak opět k dispozici všem, koho zajímá historie, politologie, mírová hnutí nebo prostě jen kvalitní román. S panem profesorem Vratislavem Doubkem, historikem, vysokoškolským pedagogem a hlavně člověkem, od kterého jsem se na jedné z přednášek o Bertě von Suttner poprvé v životě dozvěděla, jsme se setkali, abychom život a dílo Berty Suttnerové důkladně probrali a znovu vynesli na světlo. Dobrý den, pane profesore, moc vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. My se dneska spolu budeme bavit o Bertě Suttnerové, rozené Kinské. A moje první otázka je, jaký osud by klasicky čekal dívku narozenou v takové rodině, v době, ve které se Berta narodila, a co by jí klasicky čekalo? No, tam si myslím, že je třeba si uvědomit, co to znamená taková rodina, protože na jedné straně to zní vcelku optimisticky, narodit se do rodiny šlechtice z rodu Kinských. Na druhé straně je třeba si uvědomit, že Berta se jednak narodila po smrti svého otce, Františka Josefa, a jednak se jednalo o morkomatický sňatek, tedy nerovnorodý sňatek jejich rodičů, což v polovině 19. století byl v tomhle tom stavovském prostředí problém, mohl být, pakliže ta rodina s maminkou, nebo respektive tedy s manželkou, s příslušníka, váženého příslušníka svého rodu, se nezžila, nevzala ji jako svoji. Takže ty perspektivy se pro malou Bertu jaksi rýsovaly historicky různé. Ta její životní dráha byla poznamenána tedy spíš tou cestou nebo tím přístupem rodiny, který nesouhlasil s volbou Františka Josefa, odmítal jeho mladou ženu Sofii. A tyhle ty stíny pochybností a nevole se potom obrazily i na výchově mladé Berty. A kdyby bývala ta rodina Sofii Bertinu matku přijala, jaký nejspíš by život mladou šlechtičnu z takovéto rodiny čekal? No tak mladá Berta nebyla nijak zanedbávané dítě. Ona zdědila po otci její matka v celku slušný majetek. Takže Bertě se dostalo skvělého vzdělání, kterého by se jí dostalo právě tak jako mladé šlechtičně. Je třeba ale zároveň říct, že ona se od mladého věku svým životem musí prokousávat, protože ten majetek její maminka, která byla jaksi, ona byla hravá. Byla hravá, abych tak řekl. Takže ten majetek se velice rychle rozpustil. Jak se to projevovalo? Část toho majetku se rozpustila v karlovarských kasínech. No, to je třeba říci. Takže mladá Berta záhy, přestože oni se stěhují do Brna ke spřízněnému rodu Fürstenbergů, kde mladá Berta vyrůstá, tak ta další dráha už jaksi vyžadovala od mladé ženy své angažmá a svoji schopnost jaksi se uživit. Ona rozhodně nevyrůstala už v jaksi mladém věku, nevyrůstala na úrovni tedy šlechtičny, která by měla zajištěný život, zajištěnou budoucnost a mohla užívat teda jaksi všechny možnosti 19. století, přiměřené své době. Takže tam v době, kdy ona se stěhuje potom z Brna do Vídně, což jsou 70. léta, myslím, že jsme zatím si neřekli, že Berta se narodila
v roce 1843, tedy ještě v té předrevoluční době, v tom poddanském Rakousku. Takže jsme v době, a ona dospívá v době, která proměňuje. Společnost proměňuje svoji mentalitu, proměňuje svůj náhled na občanský život i šlechticů, proměňuje svůj náhled na stavovské rozstřídění společnosti. To všechno Berta zažívá na vlastní kůži. Někdy se zdá, že nějaké neštěstí v životě člověka může zároveň znamenat příležitost a nějaké nové obzory. Dá se toto říct i o Bertě, která kvůli tomu, že se narodila jako pohrobek a musela se o sebe velice brzo začít starat sama, se tím pádem pak potkala v pravý čas se správnými lidmi, nebo třeba cítila potřebu být více vzdělaná, než by cítila jako zajištěná mladá šlechtična? No, bál bych se asi nějaké jako paušalizace, generalizace. Ono velkou roli potom hraje i samotné jako vnitřní nastavení toho kterého člověka. A je třeba říct, že Berta Suttnerová, Berta Kinská, v té době ještě mladá žena, tak ona to, co označujete za neštěstí, tak ona to takto nevnímala, ona to takto neprožívala. Ona i ty těžké kapitoly ve svém životě a ta těžká období, tak se snažila prostě nad tu obtíž povznést, vnímat neštěstí prizmatem jaksi skutečně postižených, těžce postižených lidí, a ten její optimismus, že vlastně tyhle ty problémy jsou přirozené a je třeba se s nimi poprat, tak on jí dovoloval jaksi zlehčovat tu situaci. A to si myslím, že už jaksi vypovídá o vnitřním naturelu a o vnitřním nastavení toho kterého člověka, které Berta v tomto směru měla velice, velice šťastné. Takže ona se i s obtížemi ve svém životě, a nebylo jich úplně málo, tak ona se s nimi vyrovnává velice optimisticky. Zvenčí to možná vypadalo, že lehce, že přechází ty komplikace, až jaksi možná v některých fázích, že podceňuje ty možná společenská nebezpečí, která jí hrozí. To jsou ty léta, kdy ona tráví prostě z evropského pohledu, z vídeňského pohledu v divočině Gruzie, že jo, se svým manželem. Jo. To jsou jaksi rozhodnutí, která sluší teda tomu mladistvému elánu, ale zároveň té schopnosti a ochoty se poprat s životem. Když se vrátíme o kus zpátky, vy jste teďka mluvil o Gruzii, ale pojďme ještě kousek zpátky před ten moment, než do Gruzie vyrazila. Ona se setkala s člověkem, kterému se připisuje ten největší vliv na pozdější její ideologické směřování, s Alfredem Nobelem. Setkala se s ním jako jeho sekretářka. Kde se mezi jí a Alfredem Nobelem vlastně vzaly myšlenky míru, boje za mír, pacifismu? No, to jsme v 70. letech. To setkání s Nobelem bylo opět tak trochu jaksi cestou osudu, protože Berta Suttnerová se ve Vídni uplatní jako guvernantka pro dcery barona Suttnera, podnikatele vídeňského. Ale ty čtyři dcery barona Suttnera, tam ten vztah byl ještě na jiné úrovni, protože ona se zblíží a podle paní domu až nepřiměřeně zblíží s jejich mladším bratrem Arturem. Ten je o řadu let mladší nežli Berta, ale ten vztah se má svůj vývoj, a tak baronka Suttnerová prostě Bertu jaksi vykáže z domu, ale zároveň ji doporučí a doporučí právě přes inzerát Alfreda Nobela, který vede v Paříži svoji kancelář. Ten jejich kontakt první vlastně není dlouhý, no, protože on v době, kdy teda Berta odjíždí do Paříže, tak Nobel už se stahuje z té kanceláře a vlastně odchází z Paříže, ale přesto k tomu zblížení dojde.
Ona krátce vykonává roli jakési sekretářky té kanceláře, ale je třeba říci, že ta skutečná spolupráce, a to i na půdě a ve směru toho pacifistického hnutí, tak je pozdější. To už Berta skutečně pracuje v zájmu těch mírových hnutí, mírových aktivit a osloví se s upomínkou na svůj někdejší vztah a na svůj někdejší kontakt Alfreda Nobela právě jako muže bohatého, zajištěného, zda by podobné aktivity nechtěl podporovat. A on se toho ujme, z těch dopisů je patrné, že až překvapivě intenzivně, že Berta ani tak výraznou podporu nečekala. A navíc, co i to si Berta Suttnerová cení, tak se toho ujme nezištně v tom smyslu, že si nechce dělat jaksi dobré jméno pro svoji firmu, že tedy je jeho jaksi podnikatelská firemní činnost spojená s dynamitem a spojená tedy se zničujícími bojovými třaskavými látkami, tak si vlastně jakoby kupovala dobré jméno v pacifistickém hnutí. Tak to není. Takže ty dary, ta podpora je nezištná v tomto smyslu. Není to žádný, dneska bychom řekli, asi marketingový reklamní tah od Nobela. Jestli se dá nějak vystopovat Bertin začátek uvažování o mírových aktivitách, o pacifismu, kde byste ho viděl? No, je třeba říci, že Berta vyrůstá v rodině Kinských, a to v té větvi, která skutečně byla, jak to říci, militaristická, kdy její tatínek, kterého nepozná, její strýc, ta rodina po té mužské linii, tak je skutečně hodně vázaná na armádu a na to vnímání vojenství, tak jak v té době ve společnosti fungovalo. To je reprezentativní, hrdinská póza prostě v rakouských generálů. Její otec František Josef Kinský tak je generálem rakouské armády. Byť nevím o tom teda, že by vyhrál nějakou velkou bitvu, nebo že by se jaksi zapsal do vojenských dějin Rakouska. Ale to, tyhle ty diskuse a tahle ta atmosféra tak ostře kontrastuje v tomto smyslu s přístupem mladé Berty, která jako mladá žena zažívá ten největší válečný střet, který tedy Rakousko prožije v 19. století, a to je válka prusko-rakouská z roku 1866. A tahle ta zkušenost další jakoby odvozené nebo vzdálené války té doby 50. 70. let, tak to jsou jakoby první zkušenosti s projevem, který je společností vnímán velice emocionálně, ale v tom smyslu vlastenecké emocionality, toho nadšení, podpory. A Berta to vidí jinak. Stejně tak, když se později se svým pozdějším mužem, tedy Arturem, odstěhuje do Gruzie, tak je tam přímý zážitek s jinou válkou, která v Evropě už je méně reflektovaná, protože se odehrává na periferii Evropy, odehrává se na Balkáně, odehrává se právě na Kavkaze. A to je rusko-turecká válka v druhé půlce 70. let. Ale opět je tam to válečné třeštění, to válečné nadšení a také to válečné utrpení. A zatímco společnost a pochopitelně tehdejší publicistika navykla tomu řekl bych standardnímu pojetí války, tak vidí to zlo a tu nepřiměřenou hrubost především na straně nepřítele, ale na své straně, jak si zdůrazňuje tu oběť pro vlast a ochotu padnout, že jakož to nejvyšší průkaz vlastenectví vojáků, tak Berta to vnímá jinak a vnímá to způsobem, který v té době už se stává součástí toho politického diskursu. Pojďme se teď podívat společně na tu její, na ten její pobyt, jí a jejího manžela Artura v Gruzii. Ona tam přijíždí, jsou tak trochu na útěku, protože jejich sňatek byl tajný a potřebují být chvíli někde jinde než v Evropě.
a přijíždí a stává se přímo dobrovolnicí v lazaretech v Gruzii a odtud dá se říct, že byla jakousi, dnes bychom řekli, válečnou reportérkou z této války? Právě tahle ta válka, tedy to rusko-turecká válka odehrávající se na těch dvou frontách, tak ono to souvisí zase s širším vývojem té společnosti a s širším vývojem zpravodajství své doby, protože tahle ta válka je takovým spouštěcím momentem, kdy vlastně ty jednotlivé velké a už zavedené redakce evropské tak skutečně začínají si navykat na institut válečného zpravodajství. Oni vysílají ať už na Balkán své zpravodaje a je to pro ně taková první zkušenost vlastně z téhleté Neue Freie Presse, vídeňská, české národní listy, tak oni vysílají své zpravodaje. To, že se později ukáže, že ti zpravodajové potom vlastně na to bojiště kolikrát ani nedojedou a píšou své zprávy a své reportáže z vídeňského hotelu, to je jiná věc, ale ta snaha vtáhnout čtenáře do toho válečného dění, tak ta se stává jakýmsi novým vkladem modernizující se žurnalistiky. Berta má v tomto smyslu jako štěstí a její manžel, protože Arthur Suttner rovněž působí vlastně jako válečný zpravodaj. Dokonce těch textů, které znám, tak v tom pojetí klasického válečného zpravodajství bychom asi nalezli spíše toho Artura. Zatímco Berta píše takové eseje, úvahové věci, právě to, co jí sedí, tedy ta úvaha nad válečnictvím jako takové, nad smysluplností války, jako takové, zapracovává to do svých raných beletristických pokusů. Takže tam oni využívají tu poptávku společnosti, evropské společnosti, dostat se do nitra války a navíc války z evropského prizmatu poněkud exotické. No, kdy tedy turecké armády prostě s těmi ruskými kdesi v horách na Kavkaze nebo na Balkáně. A Berta Suttnerová v té době píše pod pseudonymem. Proč? To patrně souvisí vůbec s rolí ženy ve veřejném prostoru, který se rovněž v této době dramaticky proměňuje. Je třeba říci, že literatura, ale najmě krásná literatura, je vlastně takovou vstupenkou pro ženu do veřejné diskuse. U toho novinářského žánru už je to obtížnější, protože ten je vnímán jako výhradně mužská maskulinní záležitost, tím spíše téma války. Berta prolamuje jedno dobové tabu, dobové klišé za druhým. Ona jde do prostoru, který ženám je do té doby zapovězen, novinářská činnost, navíc do tématu, které je vnímáno jako výhradně mužské. Ženy jsou ve spojitosti s válkou chápány jako ty dobré matky, ochránkyně krbu, které tedy zajišťují mužům, vojákům jejich jaksi teplo v době šťastného návratu a případně chodí na hrob klást květiny. U angažovaných žen z vyšší měšťanské společnosti nebo šlechtické společnosti, tak se tak jako očekává, že se ukáží v nějakých těch podpůrných spolcích, které vybírají peníze, které vyrábí cupaninu, což byl takový materiál pro obvazové jaksi látky, s nimiž se zachraňovali nebo pomáhalo raněným, pracují v těch lazaretech vojenských. Jo, takže to jsou takové jakoby týlové zajištění pro dobré jméno válečné rodiny.
Berta Suttnerová jde mnohem dál a v tu chvíli se vlastně ocitá v pozici, která je naléhavá vůči tomu, zda si může dovolit otevřeně takto vystupovat. Později Berta bude podnikat po Evropě, Spojených státech amerických, přednášková turné, bohatá přednášková turné. Ale víme, že když se vrátí z Gruzie v polovině 80. let, tak ona navštíví jeden kongres spisovatelský, kde vystupují ženy. A ona je sama, aktivní žena, šokována tím, že dokázali odhodit ten ostych a vystoupit na veřejnosti. Později, po 10-15 letech, to pro ní bude takřka denní chleba. Ale je vidět, že jak ona sama překonává ty vnitřní jako bariéry vybudované předsudečností společnosti. Po návratu z Gruzie Berta pracuje na svém veleslavném románu, který tenkrát nazvala Odzbrojte. Dnes v novém překladu vychází jako román Složte zbraně. A ten román tenkrát vyšel v mnoha světových jazycích a dostalo se mu velkého ohlasu. Já si ale vzpomínám ze svých poznámek, z vašich přednášek, že tam mám napsáno literární hodnota slabší. Znamená to, že ten román i ona psala jako spíše apel než literární dílo? Jak vy to vnímáte? Pochopitelné to nebylo, ale ten román je přijímán najmě právě pro ten to svoje vnitřní poselství, to sdělení. Pacifistické, antimilitaristické sdělení. Jeho literární hodnota a ohlasy z literárního světa tak jsou uznalé co do autorství Berty Suttnerové ženy. Ale je tam vidět ta distanc. Ona třeba kontaktuje Lva Nikolajeviče Tolstého v té věci a pošle mu svůj román s tím dopisem, který následně od Lva Nikolajeviče dostane jako odpověď. Tak je na ní velice hrdá, že tedy velký spisovatel uznale hovoří o jejím románu. A když se podíváme do deníku Lva Nikolajeviče, tak on tam skutečně v těch poznámkách má napsáno, že to je pozoruhodné dílo, že to je podnětné dílo, ale bez talentu. No, chybí mu tam... No, Lvu Nikolajevičovi chyběl prostě podle mého najmě ten velký propracovaný děj, ty velké propracované charakteristiky jednotlivých osob. Je třeba říct, já nejsem literární kritik, abych hodnotil literární stránku toho románu, ale myslím si, že i na svoji dobu a ve srovnání literárním s velkými romány, velkými romanopisci své doby, s mnohými se později setká právě v pacifistickém hnutí, jako Viktor Hugo, francouzský romanopisec, tak Odzbrojte nebo Složte zbraně Berty Suttnerové, tak bylo výjimečné nebo odlišné i svým žánrem. Ona není romanopiska. Ona není autorkou velkého románu. To, že užívá, že projektuje do toho děje autobiografické jaksi svoje zážitky a svůj život, tak to není tak podstatné. Podstatnější je, že ona ten román a výklad toho románu tak do něj vnáší právě žurnalistický žánr reportáže. Je to jakási zkratka, některé ty pasáže jsou psány spíše stylem novin, publicistickým stylem, nežli stylem krásné literatury, tak, jak byla uznávána a vnímána v druhé polovině 19. století. Takže opět na jedné straně spisovatelka žena, to je třeba říci, že ty velké romanopisky nebo autorky od dob britské spisovatelky Wollstonecraftové až po naši Boženu Němcovou, tak skutečně se stávají těmi propagátorkami ženy ovlivňujícím veřejné mínění.
A na druhé straně novinářka, publicistka, která je spíše zvyklá psát zkratkou, a to i své úvahové texty. Těch nálepek nebo označení, které bychom mohli Bertě Suttnerové dát, je mnoho. Když člověk po ní pátrá na internetu, tak se dozví, že byla především pacifistka, spisovatelka, žurnalistka, ale také internacionalistka, také antiklerikalistka. A co všechno Berta Suttner stihla během svého ideologického vývoje dokončit? Co všechno byly tyhle ty její hlavní proudy? No, já bych se trošku vystříhal, trochu bych se bál toho nálepkování, pojmenování Berty Suttnerové, kým vším byla. Protože ona především byla aktivní, energická žena. Dnes bychom možná řekli aktivistka, jo? Což je dobově naprosto jaksi nepřípadné slovo a pojmenování. Ale ona vzhledem k tomu svému aktivnímu přístupu k životu, tak se stává symbolem mnohého angažmá, mnohých úrovní a mnohých forem angažmá, které ženám tak úplně v tom dobovém prizmatu jaksi nepříslušelo. A v tom smyslu se stává jaksi svojí aktivitou účastnicí, ale také, jak jsem řekl, symbolem jaksi dění, do něhož původně ani třeba nechtěla vkládat tolik energie. Že? Ona se zúčastňuje množství konferencí, množství humanitárních akcí, aktivit. Ona se náhle stává jaksi bojovnicí proti zneužívání zvířat. No, za jakou je považována, protože se zúčastní konference bojovníků proti zneužívání zvířat. Ona je zkrátka zvaná jako žena schopná mluvit, psát, referovat a žena výrazného vlivu. Berta Suttnerová nezřídka bývá označována jako nejvlivnější žena 19. století. Žena, která skutečně se díky svým mnohým aktivitám zapisuje do povědomí společnosti. A co je pozoruhodné, že ta její otevřená práce, už nikoliv pod pseudonymem, tak je vlastně ji zastihuje v plné síle a energii ve věku, kdy jiné ženy její generace se už pomalinku chystaly plést bačkorky. No. Vždyť ten její román vyjde, když Bertě Suttnerové je nějakých 47 let. A v té době ona v sobě nachází obrovskou energii. Ona sama o svém věku, když píše v korespondenci, tak o něm píše tak, že jako mnozí už pomalinku jim ubývá energie. Ona cítí, jak teď teprve ta energie přichází, protože vidí všechny cíle a možnosti, které může naplnit a které by chtěla naplnit. A souvisí to i s její dobou, kdy skutečně ten přelom století, 19. 20. století, je vzedmutím se vlny veřejné diskuse. Kdy náhle ta diskuse už jaksi vychází z kabinetů, z uzavřených kabinetů, z uzavřeného prostředí a stává se skutečně jaksi širokým tématem diskuze jaksi široké komunikace v tom nejširším možném slova smyslu, pořádání konferencí, pořádání různých diskusních fór, tak se stává jaksi běžným a ženy už nebývají takovým zjevením, jako byly třeba před 10-15 lety v té době. Jedna z nejvlivnějších žen konce 19. století, první žena nositelka Nobelovy ceny míru a v Praze, pokud vím, nestojí ani jedna socha Berty Suttnerové. A když se zeptáte lidí, jestli ji znají, tak se najde málo který. Čím si to vysvětlujete? No, zase na druhou stranu je třeba říci, že po Bertě Suttnerové je pojmenováno množství ulic, náměstí.
v Rakousku, v Německu. Ona byla na bankovkách rakouských někdejších šelinků. Je teďka, jestli se dobře uvědomuju, na euromince rakouské. To je z pohledu toho češství nebo toho přístupu Čechů k Bertě Suttnerové, rodilé Pražačce, tak to, myslím, odpovídá právě tomu jejímu směřování a jejímu nastavení. Berta Suttnerová jaksi v intencích svého nastavení a svého boje tak se staví proti úzce národně politickým zájmům. Ona je, vy jste užila ten pojem internacionalistkou. No, ona se angažuje v rovině jaksi evropského, světového smíření, řeší otázky jaksi meziparlamentní unie, spojení, zbratření, na jiné úrovni diskuze, nežli řešila dobová pražská a česká diskuze a česká politika. Ta si v 19. století zkrátka nedokáže představit politické problémy, politické otázky řešené jinak než v kontextu národní politiky. A proto tyto nenárodní své hrdiny ona nevnímá. Ona je, nechci říct, že proti ním bojuje, ale ona je ignoruje. Ona je ignoruje a tak je Berta Suttnerová, která má z pohledu českého vnímání celou řadu indispozic, ženou aktivistkou ze šlechtického rodu, nepoznamenanou nebo neangažující se v tom úzce národním prostoru, tak ona zkrátka není vnímaná jako výrazná osobnost česko-rakouského světa. To se týká i, řekl bych, celé řady dalších osobností vzešlých z českého prostředí, které jsou i pozdější interpretací onálepkování prostě jako lidé spolupracující nebo zžilí s tím rakousko-německým světem. A tak přesto, že to jsou čeští rodáci, přesto, že to jsou jaksi lidé, kteří se třeba i hlásí k zemi a místu svého původu, tak v Čechách nejsou takto vnímáni. Je to tak, že v Čechách té doby je pacifismus jako takový vnímán jako utopistický? Přece jenom její román u nás vychází. Měl nějaký ohlas? Pacifistické hnutí v Čechách v té době nefunguje tak, jak si ho představuje Berta Suttnerová. Je třeba říci, že ona i v rámci těch diskuzí, které vycházejí kolem aktivit Henriho Dinanta, kolem zřízení Červeného kříže a směřování podobných organizací, které původním záměru vlastně nebrojili proti válce. Ta organizace, později přejmenovaná na organizaci Červeného kříže, tak ona jaksi se angažuje v zájmu odlehčení následků války, v stanovení nějakých standardů, jak zacházet s válečnými zajatci, jak do pomoci co nejrychleji, do pomoci válečným zraněným a tak dále. Ale v rámci téhle diskuzí kolem směřování téhle organizace, tak se rojí celá řada nápadů od oscilujících mezi pacifismem a antimilitarismem. Českému politickému prostředí byl mnohem bližší ten antimilitaristický přístup, protože byl využitelný právě v rámci české národně politických zájmů a cílů. A tak vidíme, že v době, kdy Berta Suttnerová v 90. letech už stojí za organizováním či spoluorganizováním řady institucí rakouského, evropského rangu, které jsou směřovány právě k boji proti válce jako takové,
tak v Čechách se téma antimilitarismu dostává do politiky najmě přes stranu národně sociální Václava Klofáče a té mladé gardy národně sociální strany, ale dostává se tam ve zcela jiné orientaci. Je to vlastně boj proti rakouskému militarismu, kdy se boj proti rakouské armádě stává vlastně zástupným jakýmsi tématem pro kritiku Rakouska jako takového. To znamená, je to téma opoziční strany, která hledá obecně příznivé, obecně sdílenou nespokojenost a snaží se ji politicky využít. Takže ty boje proti nabírání rekrutů, boje proti válečným zákonům, boje proti zvyšování výdajů státu na armádu, tak se vlastně v Čechách vnímají jako ten antimilitaristický boj. To ale není cesta Berty Suttnerové. To je cesta Václava Klofáče nebo dalších lidí téhleté orientace, kteří ale paradoxně po válce třeba už v době Československa se stávají velice zasloužinými politiky, a to i politiky, řekl bych, řešícími vojenská témata. No, Václav Klofáč se stane ministrem národní obrany. Pojďme se teď chvíli podívat na historii Nobelovy ceny za mír. Má se za to, taková je legenda, že to byla právě Berta Suttnerová, kdo Alfreda Nobela přesvědčila nebo ponoukla k tomu, aby tato cena vlastně byla vůbec vznikla. Je to pravda nebo je to legenda? Nepochybně celý vztah mezi Nobelem a Suttnerovou a to řekl bych to inspirativní aktivity Berty Suttnerové, tak pro Alfreda Nobela jsou velice důležité. Zároveň je ale třeba říct a připustit, že on má jakýsi vnitřní problém s tím, že je ve společnosti zapsán jako muž válečné mašinérie, jako ten, který vymyslí dynamit. A přitom Nobel nebyl tohoto směrování, on se naopak obával jaksi vojenského zneužití. On je na jedné straně vynálezce. Celá ta rodina Nobelů tak je prostě ve svých aktivitách. Jeho bratři, jeho otec, jeden z jeho bratrů zemře při těch zkušebních pokusech na výbušné látky, takže oni jsou tak jako fascinováni těmi výbušnými látkami a snahou přes vynálezeckou cestu nějakým způsobem zkrotit sílu. Zkrotit tuhlestu výbušnou sílu a zkrotit ji se záměrem prostě jejího využívání v hospodářství, jejího využívání tedy pro mírové účely a pro přesto, že si Alfred, který mimochodem také není dalek toho, aby sešel ze světa při jednom ze svých pokusů, ona mu vypadne nějaká ampule s nitroglycerinem a tak, že to nevybuchne, tak on je přesvědčený a to je jistý způsob myšlení, který známe i z vývoje jiných zbraní, že právě ta demonstrovaná síla schopnosti ovládnout velké zbraně vlastně povede k odzbrojení. Že jsme schopni vynalézt nebo zkonstruovat velké válečné stroje, tak bude mít v sobě takový zastrašovací potenciál, že to vlastně si politika uvědomí, že válka už je nevyhratelná, že ty nové typy, zase opět 19. století je érou zlomu v mnoha ohledech lidských činností. Nastupují nové typy válek, které jsou mnohem ničivější právě díky technickému pokroku, technickému vývoji.
A tahle ta úvaha Nobela vlastně vede k tomu, že to pochopení, že ta síla těch zbraní, tedy zneužitých pro vraždění, už je tak velká, že každá válka by mohla být zničující celosvětově, tak povede naopak k utlumení toho pozitivního vnímání válečnictví. Berta Suttnerová při argumentaci na svých přednáškách ve svém díle, tak ona argumentuje tak, že moderní pokroková doba musí vystavit válku mimo zákon v tom smyslu, aby uspokojila jaksi přirozené právo člověka. Člověk má právo na život v míru. Je to součástí toho modernizovaného vnímání člověka jakožto plnoprávné osobnosti, suverénní osobnosti, která má právo na život. A toto právo jí nelze upřít. A to ani za účelem jakési obrany vlastenectví, jakési obrany. Ta diskuse, když ji překlenu přes celé to století, tak na přelomu 18. a 19. století tady máme Karla von Clausewitz, pruského teoretika válečnictví, a jeho slavnou větu: válka je jen pokračováním politiky jinými prostředky. Je to naprosto běžné, je to standardní, je to historické. Po celou historii se zkrátka válčí a je to součást přirozeného vývoje. A pak tady máme na konci onoho století Bertu Suttnerovou, která i ve svém tedy autobiografickém románu, a není třeba pochybovat o těch autobiografických rysech, tak ta její mladá hrdinka Marta se tam vyznává z toho šoku a z toho překvapení, kdy se setká s dílem britského historika a sociologa Thomase Buckla Dějiny civilizací, který úplně převrací vnímání světa. To jsme v 60. letech a Buckle vydává jenom zlomek vlastně toho svého velkého projektovaného díla, on umírá předčasně, v němž zkrátka civilizační vývoj vnímá jako vývoj od divošských forem, válečnických, bojových, divokých, po ušlechtilé, civilizované formy lidství, které pro něž vlastně válka už je přežitkem. Pro něž už válečnictví se prostě nemůže být bráno jako forma boje za pokrokový svět. Moderní civilizace je moderní právě v tom smyslu, že už je, že se blíží k tomu dokonalému vývoji, a ten nejde přes válečné úspěchy a přes dobývání území. Tyto úvahy jsou jakýmsi filozofickým kontextem dalších textů a dalších úvah Berty Suttnerové. Já na vás tady navážu, když mluvíme o Nobelově ceně míru, tak ta z tohoto kontextu, jak jsem správně pochopila, vychází vlastně z tohoto kontextu toho cíle válku jednou provždy jako koncept přestat uznávat. A z textu, který patří k Nobelově ceně míru, bych citovala, že ta cena je pro ty, kdo nejvíce nebo nejlépe pracoval pro zbratření národů, odstranění nebo snížení armád a pro ustavení mírových kongresů. To je taková vtipná otázka, vždycky, co by někdo říkal, kdyby, ale co myslíte, že by Berta Suttnerová říkala na to, že držiteli Nobelových cen ve 20. století byli Henry Kissinger, Yasser Arafat, Barack Obama, to znamená přímí aktéři války v nějaké fázi svého života? No, to je stále ta diskuse vlastně pocházející z doby Berty Suttnerové, diskuse mezi pacifismem a antimilitarismem. Jestli antimilitarismus tedy nějakým stavěný tedy na přístupu
boje proti nadměrnému válčení nebo účinného boje, jaksi zajišťujícímu válkou mír v určitých regionech. Jestli to je hodno ocenění. Pro Bertu Suttnerovou by to jistě hodno ocenění nebylo, protože pro ní jakákoliv válka byla špatná a odlišování mezi válkou obranou a útočnou prostě pro ní bylo jenom vyhánění čerta ďáblem. V tomto smyslu je válečnictví pro ní jaksi špatné od samého počátku a představa postavení války mimo zákon je její nejbližší. To ale v reál politika zkrátka to takto nevnímá. Ona vychází ze své zkušenosti, ze svých ambicí a tak se stane, že některé z těch osobností a držitelů laureátů Nobelovy ceny tak mohou být problematické, protože jejich výběr zkrátka je veden lidmi a je do něj vnášen pochopitelně. Lze to pochopit, lze to vysvětlit, je otázka, jestli tedy je obhájit, tak je do něj vnášeny i různé ambice politického smíru, různé ambice motivace, zda tuto symbolickou osobnost pro určité kruhy společenské, její ohodnocení tyto kruhy zkrátka nepřivede na správnou cestu nebo nepodnítí je k dalšímu jednání. Jsou to jaksi otázky, problémy, které řeší jak výbor pro udělování Nobelovy ceny míru, tak olympijský výbor při výběru míst další olympiády. No, jestli tedy je kritériem schopnost té které země zorganizovat olympiádu, nebo jestli toto původně ideální sportovní klání už také není cestou nebo není jaksi tématem politika a tématem jaksi zneužitelným v případě autoritativních režimů a tak dále. Naším cílem při vydání, znovu vydání knihy Složte zbraně po 130 letech od té doby, kdy ji Berta von Suttner napsala, bylo také zpropagovat její osobnost, bylo také zviditelnit, že se narodila v Praze a že máme takhle slavnou rodačku. Když vás opět poprosím o takové puštění si fantazie na špacír, co byste myslel, že by chtěla Berta Suttner, abychom o ní dnes věděli? No, tohle jsou otázky, které historici nemají rádi prostě, protože historici jsou strašně chytří, oni vždycky vědí, jak to dopadne. A tohle jsou otázky, v kterých prostě jejich chytrost jako je vepsí. Já si myslím, že Berta Suttnerová a osud jí dal, řekl bych, odejít včas. Ona umírá několik dnů před sarajevským atentátem, několik týdnů vlastně před vypuknutím světové války. Umírá, odchází s tím, že skutečně udělala maximum pro to, co bylo jejím cílem a co bylo jejím posláním. Ona skutečně v sobě jaksi objevuje poslání svého života a to plní. A ten vliv, který získává, tak ten jí dál jaksi nabíjí energii. Ona si svého času komunikuje, dopisuje s nejvýraznějšími osobnostmi své doby, ať už z kulturních, ať už z politických kruhů. Takže v tomto smyslu si myslím, že o svůj jaksi image v historii Berta Suttnerová nemusela mít pochyb a nemusela mít jaksi žádný strach. A to, ten její přístup byl vlastně přístupem naplněného života, který do budoucna dával jasný směr, jasné poselství, jasný komentář.
A v tomto smyslu si myslím, že by Berta chtěla, aby byla vnímána i v čítankách, aby se dostala i do čítanek, i když si tím nemohla být zcela jistá, ale držitelka Nobelovy ceny. Tedy jako žena aktivní, bojující za občanská práva, za lidská práva v tom nejširším slova smyslu a vnímajícím jaksi svobodný život bez válek jako jedno ze základních občanských práv. No, takže to je prostě, ona je občanskoprávní bojovnící aktivistkou, která tu svobodu vnímá v kontextu jaksi své diskuse a převádí do toho pacifistického hnutí, které je tedy užším jaksi polem její působnosti, byť klíčovým. Děkuji vám moc za rozhovor, pane profesore, a doufám, že se někdy zase brzy uvidíme. Já jsem moc rád za pozvání, děkuji. Na shledanou. Na shledanou.